že na vyjednávání s úřady jsou zapotřebí hodně pevné nervy, o tom jsme v našich zprávách mluvili mnohokrát. Teď vám ale ukážeme spor, který nemá obdoby. Za vším stojí jedna jediná značka. Značka se začátkem obce, která teď v Příštpu na Třebíčku stojí daleko za prvními domy. A to znamená nebezpečí hlavně pro děti. Auta tu jezdí rychlostí i 90 km v hodině. Dopravní inspektorát má ale jiný názor. Značka zůstane, kde je. Mnohaletá úřední mašinérie tak stále nebere konce. Pro místní naprosto nepochopitelné, řeklo by se banalita, přenést tuto značku jen o 100 metrů dál. Přesto úředníci vzkázali jasné ne. V jednom z domů, který by jako do obce nepatřil, bydlí i Vladimír Škorpík. Denně kolem jeho vrat projíždí auta i kamiony velkou rychlostí. Kdyby značka byla jen o kus dál, před zatáčkou, před prvními domy, řidiči by museli zpomalit a místní by se rázem cítili mnohem bezpečněji. Když dojde k tomu, že dítěti uteče míč a vyběhne na ulici, tak auto kolem jede 90, že jo? Takže nestačí zareagovat. Dopravní inspektorát s přemístěním nesouhlasí z prostého důvodu. Mezi prvními domy a obcí je totiž velká proluka. Tudíž řidič, který by viděl ceduly, než dojde do obce, tak by zapomněl, že vůbec nějaký obci je a už by ceduly neviděl a byl by větší ještě riziko v té obci. Policie by měla pomáhat a chránit a ne zastávat nějaký svoje osobní názory. Tady je to pro nás, pro lidi. Když přijíždíte, tak nevíte, že vyjíždíte vlastně do obce Přišpa. Když projde takový kamion, že je to 60, 80, tak jako není to nic příjemného. Zdánlivá banalita tak odstartovala spor, který zřejmě jen tak neskončí. Obyvatelé a vedení obce se nechtějí vzdát. Tvrdí, co jde jinde, musí jít i tady. Do boje tak vyšlou právníky. Dopravní inspektorát si trvá na svém. Pro R1 Vysočina, Lenka Kovandová.